Tomáš Lukášek splnil první ze svých mnoha letošních českých misí, dovedl vítězku před zkoušky Vermelio k vítězství v jarní ceně Klisen. Takže Tomáš, jak jsme se bavili před třemi týdny, tak to prokletí vítězek před zkoušek se vám podařilo zlomit. No, jako já jsem původně myslel, že jsem druhej, takže byli jsme současně, podařilo se to. Kobila ukázala dneska, že má třídu navíc od ostatních, co se týče míle. A jsem za to moc rád, přece jenom je super jezdit dobrý koně, nevadí mi být pod tlakem, ale potřeba plnit ty cíle a dneska se to podařilo a jsem za to rád, protože mě tým Votinči, jejich majitelů podporuje už druhou sezonu a nebejt jich, tak možná ani už v Čechách nejezdím. Jak těžký to byl dostih průběhově? Všiml jsem si, že řada Klisen, které minule zůstaly na startu nebo ztrácely, tak si všichni dnes hodně pospíšili, aby byli na pozici. No, malinko mě vylekal Boržan, jako přece jenom je to pilot, že je to žokej, takže on si uměl poradit s Kobylou, která minule trochu zaspala, ale byl jsem si jistý, že nemá tolik třídy, co ty naše a bál jsem se za ním jet, ale zase je to natolik profí, takže jsem věděl, že do cílovky prostě tam tu Kobylu udrží. Tak to byl jediný takový problém, měli jsme první 200 metrů takovou boxovačku, ale Vermelo byla taky dobře na nohou a měl jsem na ruce, takže to ustála a pak už to vlastně bylo jenom relativně všechno pod kontrolou. Mnozí říkali, že si David Liška s Čotlou nebude moci dovolit to vodit takovým způsobem jako minule, protože 16 metrů je přece jenom nad optimem, ale povedlo se mu to tempo odhadnout optimálně, nebo zvolnil možná v polovině dostihu. David to odhadl úplně super, že udělal dobrý start a potom, jak jsme se nahoře narovnali, nebo respektive teda pod kopcem jsme se narovnali, tak on to vzal trochu zpátky a Kobila mohla normálně rejchat a v tady tom tempu ona nemá problém prostá 16 metrů, takže to, že byla druhá, tak potvrdila to, co jsme si i z práce mysleli, že je schopná být druhá, ale že tady ta moje je lepší. Co bude další mise? Za týden se běží velká jarní cena, tam je těch stávových kolegů ještě více? Je, ale ještě nás zítra čeká slovenská velká jarní, myslím si, že nemám úplně špatného koně, Gabon je kvalitní kůň, dobře pracoval, jenom si nejsem jistý, že mu bude sedět Profil Drive v Bratislavě, nicméně jdeme bojovat i zítra o co nejlepší umístění, Vodníkov si myslím, že může mnohé překvapit a pak příští týden, děj se vůle boží. Tomáš Lukášek, Tomáši srdečně blahopřeji, vítěz velké jarní ceny v Sedl Vermelio.